Krásný den, bratři a sestry. Pro dnešní zamyšlení jsem vybral text z Římanům z 6. kapitoly od 5. po 8. verš. Jestliže jsme s ním sjednoceni, protože máme účast na jeho smrti, jistě budeme mít účast i na jeho zmrtvých vstání. Víme přece, že starý člověk v nás byl spolu s ním ukřižován, aby tělo ovládané hříchem bylo zbaveno moci a my už hříchu neotročili. Vždyť ten, kdo zemřel, je vysvobozen z moci hříchu. Jestliže jsme spolu s Kristem zemřeli, věříme, že spolu s ním budeme také žít. Bratři a sestry, je zde podle mě něco špatně na našem běžném chápání křesťanské víry. My si přirozeně myslíme, že křesťanská víra je o stoupání. Buď to do nebe, nebo k nějaké formě křesťanské dokonalosti. A tak se snažíme z vlastní síly vystoupat jako po schodech až k Bohu. A této teologii stoupání po schodech jsme podle mě učeni už od dětství. Pokud jako děti uděláme něco dobře, tak jsme pochváleni. Pokud zlobíme, tak jsme potrestáni. Záleží tedy na nás a na našem jednání. A proto se jako po schodech snažíme vystoupat až k Bohu a dosáhnout dokonalosti. Tak sice ale funguje tento svět, ale ne Boží království. Ano, ve skutečnosti jsou tady schody, které vedou do nebe, ale po těchto schodech se dá jít pouze dolů. My se sami od sebe nedokážeme dostat k Bohu, je to Bůh, který se musí sklonit k člověku. A on už to udělal. Jako oběť za hřích poslal svého jediného syna. Toho, který nepoznal hřích, kvůli nám ztotožnil s hříchem, abychom v něm dosáhli Boží spravedlnosti. 2. Korinským, 5. kapitola, 21. verš. V poslední době se mi ale zdá, jako by tato zpráva už nebyla tak účinná, jako v časech minulých. Stalo se vám někdy, že jste se bavili s nějakým člověkem o své víře a ten člověk vám řekl, že vy sice máte svoji pravdu, ale že on má zase tu svou a přece každý světonázor je stejně relevantní. V Lutherově teologii se vyskytuje něco takového jako teologie slávy a teologie kříže. Co je to teologie slávy? Teologie slávy je diváckou teologií. Je to teologie někoho, kdo se dívá na kříž a snaží se rozhodnout, co pro něho kříž znamená na základě poznání, které už má. Pokud se takto podíváme na kříž, tak se dostáváme zpátky ke schodům, které se snažíme zdolat vlastní snahou. Jsou tady schody zákona, které je třeba překonat, abychom se dostali k Bohu. My to ale nedokážeme, protože jsme zhřešili a tak za nás musí zemřít Kristus, aby nás Bůh mohl přijmout na jeho místě. To je teologie slávy. Myšlenkový koncept, o kterém se já sám musím rozhodnout, jestli je dostatečně relevantní k tomu, abych ho rozumově přijal. Co je to potom teologie kříže? To se trošku špatně vysvětluje. V teologii kříže nemluvíme o kříži jako o něčem, co bychom mohli zasadit do našeho již existujícího myšlenkového systému. Kříž je totiž něco úplně nového. Něco, co stojí zcela samostatně, bez ohledu na naše předešlé chápání. Ježíšova smrt je v tom případě jenom smrtí, bezvýznamnou, tak jak jen bezvýznamnou může být. To, co jí dává smysl, je vzkříšení. Teologie kříže je cesta. Ježíš o sobě říká, já jsem ta cesta, pravda i život. A nikdo nepřichází k Bohu, než skrze mne. Člověk nezískává to, co Ježíš nabízí na základě přijetí nějaké teorie o kříži. To by byla divácká teologie. Ne, je třeba nastoupit na cestu. Pamatujete si, co jsme četli na začátku? Jestliže jsme s ním sjednoceni, protože máme účast na jeho smrti, jistě budeme mít účast i na jeho zmrtvých vstání. Nestačí stát bokem a dívat se na kříž zpovzdálí. Je třeba si projít křížem spolu s Kristem. 8. verš našeho textu potom říká, jestliže jsme s Kristem zemřeli, budeme s ním také žít. Evangelium není něco, co bychom mohli zařadit do našeho již existujícího myšlenkového systému. Kázaný zákon zabíjí starého člověka, aby v evangeliu mohl vstát člověk nový. Starý Adam nemůže být léčený, starý Adam musí zemřít, aby nový člověk mohl žít. A to se nedá
teoreticky vědět, to je třeba zažít. A není ani možné žít ze včerejší víry. Křest v tomto chápání není jednorázová událost. Starý Adam musí být každý den znova a znova topen v pokání, aby nový člověk mohl vstát ve víře v evangelium. Dovolte, že se nakonec ještě krátce pomodlím. Náš nebeský Otče, děkujeme ti za to, že jsi poslal jako oběť za náš hřích svého syna. Promiň nám, že možná často stojíme jenom bokem a tváříme se, jako by se nás ta událost vůbec netýkala. Prosíme tě o to, abychom se tak mohli vydat na cestu topení starého člověka a na cestu nového života ve víře v Ježíše Krista. Duchu svatý, prosím tě o to, aby si nám dával vytrvalost a sílu na této cestě pokračovat dále. Amen. Znovu ti svůj život chci dát.